Zdravím tady Trot, vítám vás u 5. dílu kampaně za Egypt, kde nám minule zemřel náš faraon, teda zemřel, on si dovolil naprosto bezostyšně chcípnout ve vyhrané bitvě, když se rozhodl projet skrz jedinou falangu, široko daleko, která ještě zbyla bojeschopná, takže jsme přišli o našeho vůdce frakce. Naštěstí rodokmen máme dostatečně široký, takže jsme ho mohli hned nahradit, ale i tak ztráta to je značná, protože Seleukovci tady mají docela hodně jednotek. Jako fakt hodně. Naší jedinou výhodou je, že máme lepší střelce a pravděpodobně dokážeme všechny rozstřílet na Maděru. Teda kromě některých osad. Já sem potřebuji dostat okamžitě další jednotky. Tak fajn, jdeme dopředu. Stavíme někde něco? Jo, nestavíme nikde nic. Tak fajn. Tady stavíme. Jak jsme na tom s daněma? Nejlepší daně, co můžeme mít. Tady stavíme taky. Daně můžeme dát na vysoké, proč ne? Tady máme nízké, no, to není úplně dobré. Jo. A můžu začít přecvičovat jednotky, protože jsem postavil kovárnu, ale bez toho se asi obejdu ještě chvíli. Pojedeme co? Vylepšíme přístav, anebo vylepšení veřejného pořádku. No, no, to zatím nepotřebuju. Tady nemám prachy, jasně. I když, jak dlouho to bude trvat? 3 tahy. Tohle je mnohem lepší. Zabere to 2 tahy, je to levnější. Memphis. Já teď nějak úplně nemám peníze. Jak je to možné, kruci? Vždyť jsem ty peníze měl. No, naštěstí tady nemůžeme nic stavět, takže tohle je super. Ale pomalu, ale jistě bych se měl začít trošku krotit, co se týče výstavby, protože to nemám jak financovat. No dobrá. Tady máme jedny lodičky, pošleme je asi semhle, zkusíme zlikvidovat tuhle jednu loď. Tak, převrátíme tah, verbujeme, kde to jde. No a já bych potřeboval dobít tady tohle z to město. V momentě, falanga těžkooděnců. 8.13, jo, a my máme co nejlepšího, tady toto. 7.13, nejsou o moc slabší chlapci. Ale jestli tohle je falanga makedonského typu. Kruci, jestli tohle je falanga makedonského typu. Tak mám mnohem delší kopí. Velmi dlouhá kopí, jo, je to tady. Výhoda, naše falangy se k ním z čela nedostanou, to bychom potřebovali elitnější falangy, aby byli schopni se prořezat skrz. No uvidíme, ale tady tyhle dvě armády mě děsí tak jako tak. Tady je někde náš diplomat, že? Jo, on jde hledat Armenii. Tenhle diplomat zkusí tady. Hele, britský diplomat, super, tak to chceme najít všecko. Galy, Brity a tak dále, potřebujeme informace o mapě, hlavně kde najdeme Germány. A potřebujeme další obchodní práva, abychom měli peníze na tady tohle naše válečné šílenství. Tak jo. Schválně, kolik mi přibude peněz. Seleukovci nezautočili? Ne, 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 ne. To si děláš srandu. Partie mi vyhlásila válku? To si děláš. Válka. Jo. Vážně, oni mi vyhlásili. To jsou zmetci. Tak. A stát se protektoratem. Kruci. Proč jste s náma ve válce, krucinál? No dobrá.
mighty general. Co tohle je to zase? Jo, hromada vidláků. Tady máme strašnou spoustu rebelů. To tady neubráním asi, i když. Mají vůbec čím... Čtyři tahy. Jdeme to zachránit. Jdeme to zachránit, rebelské armády tady zatím nechám. Tak tohle je podpasovka, ale. Jo, veřejný pořadek mi tady samozřejmě jede dolů. To potřebuji zvednout. Tady to potřebuji, tady už mám nízké zdanění, krci, já jsem potřebuji nacpat tohle. Tak moment, jdeme verbovat. Jo, tak vás přecvičím, proč ne? Takže kromě Seleukovců, kteří jsou zde všichni teda, skoro, máme ještě tenhle ten problém, no to mám radost, fakt. Tak. My budeme muset bojovat. Co máme tady? Tady jsou sami hoplité. Ordes, sire. Attack! Tak. Výborně, hoplité umřeli, skoro všichni. Dobře, všichni ne. Tady se nám to bouří, samozřejmě. Vraťte se zpátky. Potřebujeme vás přecvičit. A vycvičit něco dalšího. Dobře, tak. Tady je to stejné. Attack! Tak, nemáme šanci prý. Tohle si to musíme vybojovat ručně. Chceme rozbít tuhle armádu, než se sem dotáhnou posily. Promiň, generále, na proslovy nemáme čas. Já jsem ještě trošku... v háji z toho, že na nás zautočila partie. To jsem vážně nečekal, no ale tak budem si s tím muset poradit. Naštěstí ta armáda je docela blízko, takže bychom to mohli teoreticky zachránit. Je tam hrozně moc jízdních střelců. Ale ty bychom mi mohli rozbít našimi, protože jich máme, že máme docela kvalitní oštěpaře. Teda oštěpaře, střelce. Oštěpaře máme taky kvalitní. Takto. Jo, tady jsou ještě slingers. Tak, zbyl nám někdo? Vůbec nikdo. Zahájit bitvu. Jenom doufám, že by zase neumře generál. Tak, tady odsaď jdou posily. Tak. Musíme rozmlátit tady tu jízdu. No, té jízdy tady trošku hodně. A to jsou jízdní střelci, aha. Tak, švihujte dopředu. Těch pěšaků fakt nemáme moc. Jsem nechtěl. Ubíte tu kostřelce. Jo, štěpaře, pozor. Jo, vy jste co? Jízda, jasně. Tak, běžte sem. Tak.
A musím vypnout zdrhání, protože to se potom strašně špatně manevruje. Když vám jednotky zdrhají sami o sobě. Tak. Tak. Tak to. Nubian Spearman. Forward Spearman. Forward units. Tak, kde mám slingers? Tak jsme na tom tady. Já možná vezmu vozy, protože jsou rychlé. A jdeme rozbít tady. Je tady jsou samí, kruci, koukám. Tak. Tak. Tady je jenom jediná jednotka, co je na blízko. A počkat. Arabská jízda lehká. Jo, tak není jediná. Jasně. Zas mi zdrhají, moji krásní. Pryč. Tak, jak jsme na tom? Zmetci. Krucinál, tak jo. Jo, ta jejich jízda mi rozbila úplně brutálně. Tak, co mi zůstalo? No, zdrhající, tady bojují tihle, ti snad bojovat budou docela dlouho, ale... ...that a king should disgrace himself so outrageous! Dobrý, zabili jsme jim ale lorda. Neboli generála. To znamená teoreticky... Teoreticky by to mohlo celé zdrhnout. Jo. Fajn, tady to zdrhá, tady zůstalo co? Nějací oštěpaři, kde máme svoje nějaké slingers? Tak. Tohle musíme rozmlátit. Vy potřebujete jít sem, jenže tady ještě strašná spousta nepřátelských těch. Strašná spousta nepřátelských jednotek. Jo, to jsou oštěpaři, bacha na to. Tak, tohle se to zdrhá. Mohli byste to prosím zlikvidovat? Tak. Škoda, že tihle se nevrátí už asi co? No, máme docela málo pěchoty. To fakt, že jo, ale zůstaly nám vozy, které mají docela dost munice. Docela dost střelců ještě máme. Aha, oni nám pronásledují zdrhající jednotky, aby nám náhodou se nevrátili. Co? Jasně. Jo, no tak tohle je chyba trošku. Pojďte sem. Tak. Jak jsme na tom tady? Koukejte pobít všecky, lidí sakra není moc, ještě to jsou navíc lehké koně. Tak jo, koukej umřít.
Ztracení koňáci se vrátili. Tak, zdrhej. Nezůstavej tady. Protože my máme v boku, tady v patách, docela hromadu nepřátelských jednotek. Hlavně si zapni zdrhání, kdyby po tobě šel. Ale tady už nemá moc kdo. Jo. Tak, jak jsme na tom? Jo. No bylo by fajn se trošku jako stáhnout. Tady máme už štěpoře, s těma se taky stáhnem. Budeme zkusíme tady pracovat s vozy. Jsme na to. Dobrý. Dobrý, tohle to zdrhlo. Super. Co tady zůstalo? Oštěpaři, tady tohle to. Hoší. Půjdeme všichni dozadu. Tak, já vás chci mít u sebe. A půjdete tady. Teď budeme operovat z vozy. Kteří mají ještě docela hodně munice. Potřebujeme zhruba tu mobilitu a pak to půjde. Když jim dokážeme sundat tady tohle oštěpaře. Někdo říkal, aha, výborně, altem se přepíná útok. Díky za ten tip. Já akorát si vím, že u katafratu se altem vytahujou palcáty. Nevěděl jsem, že to funguje nějak jako globálně. Tak, jo, a tady je vlaječka generála. Toho musíme zabít. Protože jakmile zabijeme generála... Jakmile zabijeme generála, tak to bude zase fungovat líp. Tak. Dobrý, vypadá to ale, že tyhle jsme zrubali. Tak. Vy, pojďte sem. Zkusíme se vám dostat dozad, co je tohle? To je ještě parská jízda. Fajn. Tak, jdeme tady. Tak to. Otázka, kolik toho dokážeme pobít. Pryč. Padej a zdrhej. Tak. Čím víc, tím líp. Dobrý. Něco tady padá, ale podle mě nás to stojí zbytečně moc munice. Jo. Tam pošleme falangu. Bych strašně rád zabil toho nepřátelského generála, jako fakt hrozně rád. Jenže mám taky pocit, že se k němu jen tak nedostanu. Co tohle? To mi zdrhá nějaký jeden štěpař, se tam zaseknu. A výborně! Zapte toho generála! Zabít generála není tak jednoduché. Ty počkáte, nebo to byla ta druhá nepřátelská armáda, co je na útěku. Jasně. Tak, tady to vypadá dobře, tady to vypadá, že jsme vyhráli. Takže naše jednotky zblízka dáme sem. Naše střelce dáme všechny dohromady, tady ti někteří už nemají munici. Ale nevadí, pojďte sem. Jo.
Tak, pobíte tady tu střeleckou jízdu. Využijte dostřel, nenechte se hlavně nahitovat těma štěpama, to je vždycky největší problém. Jedna rána a generál nám umře. To jako fakt nechcem. Super. Tak. Zapte to. Tak s tím můžeme už teoreticky něco vymyslet. Ti zdrhají, pecka. Tak. Jak jsme na tom? 27 jich je, krucinál, dobíte ten zbytek. Fajn, a kde je ten generál? Tady je. Toho bychom potřebovali zabít ze zbytkem munice, co máme. Jakože už ji fakt moc nemáme. Tak. Zapte tohle. I když nejdeme šetřit munici. Kruci, ne, nenech se zatáhnout do boje. No, jeden charger umřel, mít dva vozy. Kruci. Pryč. To není dobrý. Pryč, hoši. Ježíš, zapte ho. Za stolik jich tady není. 12. Kde je... Kde ty jsi tady v tom zadním voze? Musíme to zachránit a zjít tady ten jiný vůz. Jo! Výborně! Tak generál nám, další generál nám utek z hrobníkovi z lopaty teda. No fuj. Tak. Kdo už nemá munici? Vy už nemáte munici, že? No jasně. Tak. Kdo ještě munici má? No vy už ji taky moc nemáte. Ale to nevadí. Říkal jsem v prvním díle, že tady ty bitvy jsou delší, říkal, že? Tak. Tak, opatrně. Musíme dávat pozor. Ty se pokud možno drž někde vzadu. Super. Tak. Tady máme už jenom jeden oddíl, který je schopný nějak jako bojovat na blízko. To mám radost. Celá upřímně říkám, že mám radost. Tak. Dojedeme na to, že nám dojde munice. Kruci, zase jste najeli do té falangy a chcete chcípnout? Výborně. Tak. Vy přestaňte střílet a střílejte sem třeba. Ještě máme docela dost munice. Všechno je to jenom o tom, neumřít zbytečně, neumřít a odvrátit je na útěk. Ano, ano, ano. Výborně.
Tak, jdeme čistit vozy. Tak. Pokračovat. A jdeme na to. Vyčistit, zlikvidovat, pecka. Tak. Teď to vybijeme úplně do posledního. Jak to, že nám umírají nějaké vozy? Neříkejte mi, že si to postřílíte mezi sebou. Nechci přijít do generála, ten už má jenom poslední dva. Poslední dvě kárky. Ty vozy si budeme muset zase naverbovat něco, ale teď jsme zrušili obrovské vojska Seleukovcům, tu jsme zabili generála. To je oslabí. No a budeme se moct vypořádat nějak s tou zatracenou partií. Budeme se moct vypořádat nějak s tou zatracenou partií, no. Tak, no, výborně, padaj a nezvedaj se, super. Tak, tady je 17, tady těhle s tím vůbec netrápí. Super. Z nich nezůstane vůbec nic. Hlavně nic, co by mohli rekrutovat, no a zase tady nechci být moc dlouho. Ano, hrdinské vítězství, no. Však jo, bylo taky dvakrát tolik skoro. Přišli jsme o 350 mužů, hlavně co se týče naší pěchoty, ale předpokládám, že aspoň části z nich se podařilo zdrhnout. No a tady jsme to zredukovali krásně. Bohužel. Vás musím poslat na předcvičení. Tak. Ty se ve městě stejně nebudeš rekrutovat, takže pojď sem. Tady se verbuje, doufám. Předcvičit. Jo, verbuje. Potřebuji víc střelců, ale to k tomu se dostaneme. Horší je to s tou partií zatracenou. Proč mi chlapci vyhlásili válku? A hlavně to jednání teď bude docela obtížné, protože tady je sice partský diplomat, ale vůbec nemám možnost... Vůbec nemám možnost jim dát mír. A navíc oni válčí jenom se mnou, kruci. Proč jste šli do mě? No já tady dokážu vést drtivý protiúder, no to si nemyslí, že ne, ale... Dost mě to jako zdrží. Plus možná nejen zdrží. Tak, stovka. Stovka je málo. Tak to. Tady nic. Jasně. Tady nic. Mám 2000. Kam to chci? Tady chci něco postavit, že? Určitě. Určitě chci tady postavit. Velmi vysoké zdanění. No pecka. Postavíme tady toto, ať můžeme si ty daně nechat. Vysoké. Vysoké daně potřebujeme všude. Nacpat. Tak, co moje lodišky? Moje lodišky jdou sem. Námořní bitva, jasně. Victory! No more moves! Tady jsou další moje lodišky. Tak. The sea is yours, great lord. Attack! No, tady byli nějací rebelové. Mě momentálně netrápí tak úplně, ale nevadí, to zablokujem. Tady se jmenuji tebe, tak tady se jde teda s armádou. Víc střelců to chce. Tady bych to nejradši zlikvidoval taky, ale asi to bude muset obejít a nevšímat si jich prozatím. Oni jsou tady, v Jeruzalémě. Nedává to nějaké, počkat, prohlížeč ne. Podrobnosti o osadě. Nepokoje. No oni ty armády podle mě tady dávají, že jo? Postih k veřejnému pořádku.
Že tady žádné nepokoje nemám, tady mám jenom špínu. Tady tohle město je jenom špinavé. No dobrá, jo, tady taky můžu stavět. Na velmi vysoké zdanění tady máme ještě fakt jako dobré. Stáje, to nepotřebuju. Kovárna, milice, kašlu, stavíme cesty. Potřebujeme peníze, v Tébách ještě něco, Jenomže, tohle cesty jsou dost drahé. 800, 600, stejně nepostavím nic jiného. Chci postavit něco důležitějšího v Tébách. V Tébách bych mohl postavit toto. Ať mi to tady nezačne dělat bordel. Námořní nepokoje se taky počítají? Penalizace daní. Proč? Máme penalizaci daní. A to je jedno, nějak se to vystříbří. Jsem chtěl dobít tohle město, no k tomu se samozřejmě nedostanu. Partie pošána. No nic, no tak samozřejmě... Co tady máme? Já si myslím, že ta partie fakt jako nemá jak mi to dobít. Tady má samé katafrati, jsou pěkně hnusní. Jako katafrati nás rozbijou, jednou jsem dělal pokus. Vzal jsem si římské triary. Úplně nejvíce mě namaxoval, jak to šlo. Což jsou, triary jsou, že jo, elitní římští kopijníci. V podstatě Římani jiné kopijníky nemají. Teda když nepočítáme nějakou domobranu a plebs za tohle, ale triary jsou jako fakt drsní. Nacpal jsem je na největší kopec, který jsem našel na mapě. Našel jsem si mapu s největším kopcem, tam jsem nacpal ty svoje triary. A proti sobě jsem dal asi tři armády plné katafratů. Jako borci se drželi docela statečně, ale ti katafrati byla taková masa, že mě stlačili z toho kopce dolů a tam mě pobili. Takže vážně nevím, co s tím budem dělat. No. Každopádně já chci tady, kde mám toho svého diplomata zase? Aha, kde seš? Ty seš co? Spy, špion. Švihni do města. Třeba nám otevřeš brány. Tak. Dobrá, ty půjdeš sem a zkusíme se nějak přecvičit. No to je super, teda to mám radost. Ale jako dobrá práce. Umřeli mi snad jedině oštěpaři. Oštěpaři stejně vy to vyměníme. Jo, tady to přecvičování proběhne, pak to nějak tady vychangeujeme. Zatím se budeme teda jako bránit, než naverbujeme dostatečné jednotky, takže moment. Potřebujeme se sem dostat a potřebujeme dostat diplomata k partům. Kde je ten můj druhý diplomat, krucinál? Kde tady jsou přehledy? Svitek hodnocení frakce, to nechci. Seznamy, agenti, tak. Ty jsi kde? Ty jsi tady někde. Ty jsi tady. A ty? Jsi tady. Aha, já tady nemám žádného diplomata. No já chci totiž fakt s ním uzavřít mír. Jako vážně, dobrá. Tak, našli jsme, tady jsou. Chlapci, dobrá, a teď tady, ale jdeme diplomatit ve velkém. Egyptian diplomat. Tak nejdřív se zkusíme dohodnout... ...obchodní práva. No, s tebou už to jde lepší. Jo, obchodní práva, dobré, tak nemáme informace o mapě, nevadí, hele. To mě vůbec netrapí. Tak. Galové nám řeknou, co potřebujeme vědět. Dobrá, jdeme teda ale ještě za SPQR, nebo jdu přímo do Říma, a potom za Scipiovci, kteří by měli mít jedno město někde tady. A teď co je Vesuv? Tohle nebo tohle? A co je ta druhá hora? Teda druhá sopka. To je jedno. Máme zatím dobré obchodní vztahy s půlkou světa, což je super. Akorát mě štve ta partie, tam je vážně naštvala. Jako proč? Já chápu, že oni asi nemají kde expandovat.
Tak si vybrali mě, no. Dobrá, s tím se vypořádáme. Co ty jsi zač... ty jsi ještě jedna naše lodiška. Ship's ready. To už nepotřebuju. Mám jedny lodišky tady, jedny lodišky tady a to je všecko, co potřebuju. Tak jo, dáme si ještě jeden tah. Možná dva. Uvidíme, co se tady bude dít. Kartago. Kruci! Obchodní práva, Arménie, jasně. Proti nabídku. Informace o mapě a já vám dám taky informace o mapě. Výborně, takže jsme se dozvěděli, kde mají Arméni svoje města. Mají tři regiony. Už tam k ním nemusíme jít. Ale já chci tady, protože tady jsou někde dákové. A zároveň bychom se možná mohli dostat k těm partům někde. Těžko říct, nějak to vyřešíme. Tak, co je tohle? Galský diplomat, jasně. Je tady někde britský, což co? Kartaginský. Jo, to můžeme až potom. Ha, Spectfire má docela drsnou armadu. Stejně, kdybychom hráli za Galy, už je dávno po nich. Máme my vůbec dohodu s Makedonci? Kruci, já ani nevím. Ale jelikož se přešli přes řecký poloostrov, tak snad jo. Tak fajn, tady jsou další partové. Tyhle si už mají pešaky, tyhle si už jsou horší. Orders! Move out! Moves depleted, mighty lord! Forward! Tři tahů, to vydržíme. To vydržíme, máme na to, hele, 4600 příjem. Tady se nám zase nějaké vojsko. Mota. V pohodě, víš co? Prepare for battle. Nechci. Dobrá, jdeme si to vybojovat ještě jednou. Musíme sejmout ty katafraty, pak to bude v pohodě. Now is the time for battle. Ano, teď nastala ta chvíle. Ještě super, že se nám zregeneroval trošku generál. Nemá jenom dva vozy. Tak. S těma vidlakama těžko, ale ti nejlepší jsou docela dobří. Nikdo z nich neustojí katafraty. Ani náhodou. Ale když použijeme tady naše vozy, naše střelce a naše know-how, plus samozřejmě naše posily, tak by to mohlo klapnout. Hele, víš co? Ne. Tohle je návnada. A oni ví, že máme posily. Tak kde je ten generál? Těžká jízda, nemá katafraty. Ha! To můžeš jít do háje, chlapče. Bez katafratu. Jsou. A tady jsou. Chlapci vpřed! Ten soundtrack je peckovní. Si stáhnu mod do Roamu 2, který mi tam dá tenhle ten soundtrack. Hlavně opatrně. Chceme se co? Chceme se nenápadně dostat... k jeho generálovi. Toho sejmout, toho dětka. Tak, mají tady
Co je tohle? Východní generál party. Oni tady mají dva generály v tom. Asi jo. Hele, jestli tady mají dva generály. Tak to jsou dvě mrtvoly a velké oslabení. OK, OK, OK. Takže aby se sem dostali vy, hele. Držte si falangu. Tentokrát ale nemáme střeleckou převahu my, jako to je to musíme opatrně s tím. Víte co, tak kašlem na střeleckou převahu, ne, zautočíme prostě zblízka. Tom, zase převahu máme, to ne, že ne. Tak, co ti moje vozy? Tak, teď můžeme vyzkoušet si vlastní medicínu. Tak. Si můžeme vyzkoušet vlastní medicínu a není to pěkné, jako. Fakt, že ne. Nemáme ty oštěpaře. Tak, moment. Vy jste hoši tady jako nechciplí zase. Dobrý. Nosti jsou mrtví, skoro. Se stahujou. Nechceš mi tvrdit, že jdete všichni do háje a budete zdrhat jako přes celou mapu? To teda ne. Ale jo, oni se fakt že stahujou. Rychle. Musíme tady toho pobít co nejvíc. Falanga má toho moc nedoženem. Tak. Jo. A toho moc nestihnem. Kruci. Jo, hlavně se tam nech zabít, vole. Úplně vždycky žeru. A dejme tomu, že moc strat jsme jim nespůsobili, ale to přijde. To přijde. Tak. Tady tohle. A to už nemusíme. Tak, jejich pěchota je fakt na houby, kromě těch prakovníků, no. Ti jsou docela dobří proti lehkým jednotkám, my bohužel máme samé lehké jednotky zatím. Victory is ours, mighty one. Škoda, že partie neválčí se celou kovci. To bylo úplně nejlepší. Tak. Já potřebuji se dostat sem, ale to je na dlouho. Víš co? Sire! Malíš.
Sire, malíš, sire. Potřebuji víc střelců, jako zatím to je v pohodě. Zatím to je relativně v pohodě, ale... A příští kolo můžeme začít verbovat ty... Super, takže to chci falangy a pak začneme verbovat střelce a můžeme přecvičovat. Když vezmu tebe... Sire. Forward. Mighty General. Tak. March. Orders. Vozy nemůžu přecvičit, a to je problém. Tak jo, bohužel jsme se dostali na konec dnešního dílu. Trošku mě to mrzí, protože jsem se tak akorát rozehrál. Ještě by tady bylo pár jako dobrých bitev, ale zatím teda si dáme jenom takový jeden tah, jdeme stavět a danit a podobně a příště se vrhneme zase do nějakých těch bitev. Jo, to asi nebude fungovat. Nízké zdanění, no jasně. Tady bohužel musíme, no to by mělo fungovat, tam se naverbuješ, tak jo. Tady stavím, tady dostávám tu partii, arménští jsou v pohodě. Tak, tady můžeme tohle. Což mi bude stát strašnou spoustu peněz. A tady v Tebách. V Tebách musíme dát normální. A hned si tady zadám asi stavění, počkat. To v příštím kole. Tady chceme stavět co? Kanalizaci. Určitě kanalizaci. Ono to přijde. Přijde čas. Kdy ta kanalizace se tady bude hodit. Tak, ještě diplomati. Ty jdeš sem a zkusíme s těma partama se dohodnout. Teď jsme jim v podstatě skoro dali přes držku. Jako skoro. A možná... Lodička. Tak. Výborně. Ty pojď sem. Tady se přecvičíte. To je v Jeruzalémě. Přecvičit... Tak to, to mi vyjdou prachy. A vy... A jsem je tam uzavřel, no to je jedno, tak je tam uzavří. Zrušíme jim nějaké obchody. Tak, další diplomat. Jeden je zde, ten už jel. A ty jsi tady u SPQR. Tady. Jo, ty pojedeš příště. Fajn, zprávy. Osada obležená, my víme. Město se rozšiřuje, Téby. Jo. Takže to dáme, to stojí strašné prachy. No, nějak si s tím poradíme. Stavba, chrám Osirise, hlášení o náboru, verbujeme jako draci. Cesta blokována. No! Zatím se držíme. Zatím teda. Otázka je, jak moc si vede dobře Kartágo. A jak moc špatně si vede Řím. Ještě potřebujeme se dostat ke Španělům, ke Germánům, k Britům. Škoda, že jsem toho britského diplomata minul. Tady k Dákům, Trákům a ještě možná někomu. Ne, u Tráku jsme byli, u Dáku jsme nebyli. Tady někde, počkat. Dácie a tady to je Skytie. Mám takové podezření. Alani. A Skytie je kde? A to je jedno. Ještě nám tady pár frakcí chybí objevit. Moc už ne. V jedničce tady toho moc není, ale... Zatím jsme se teda dokázali ubránit tady náporu Seleukovců. Musím říct, že dokud nezačnu verbovat nějaké lepší jednotky, což tady už jsou první vlašťovky. Navíc jich je 120 a nás jich jenom 80, no. Potřebujeme to postavit na těch střelcích. Tak jo. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.